8. dubna 1945, asi 8 kilometrů severozápadně od města Výmar v nacistickém Německu. Vězni koncentračního tábora Buchenwald vysílají pomocí tajného krátkovlného vysílače a malého generátoru Morzeovkou zprávu. Spojencům, armádě generála Petna, tady je koncentrační tábor Buchenwald, SOS žádáme o pomoc, chtějí nás evakuovat, SS nás chtějí zničit. 3 minuty poté obdrží zoufalí vězni odpověď. Vydržte, spěcháme vám na pomoc, štáb 3. armády. O 3 dny později, 11. dubna, americká 6. obrněná divize osvobozuje Buchenwald a nalézá více než 21 tisíc zesláblých a vyhublých přeživších. Mezi nimi je téměř 1000 nezletilých, většinou náctiletých, a jeden teprve 4letý chlapec. Tvář tohoto malého chlapce s uplakanýma očima, držícího dřevěnou koloběžku, se stane jedním z ikonických symbolů holokaustu. Jeho jméno je Josef Schleifstein. Josef Schleifstein, syn židovských rodičů, se narodil 7. března 1941 v Sandoměři, která se nacházela v Němci okupovaném Polsku. Schleifstein a jeho rodiče, otec Izrael a matka Ester, žili v Sandoměři po celou dobu její existence jako geta od června 1942 do ledna 1943. Po likvidaci geta byla rodina přesunuta do geta v Čenstochové, kde byli Josefovi rodiče pravděpodobně nasazeni na práci v jednom z táborů továrny Hasak. Během druhé světové války se Hasak stal nacistickým konglomerátem na výrobu zbraní s desítkami továren po celé Německem okupované Evropě, které masivně využívaly otrockou práci. Desítky tisíc Židů z Polska a dalších vězňů zemřeli při výrobě munice pro Hasak. Protože nacističtí dozorci zabíjeli děti, které byly příliš malé na to, aby je mohli využít na práci, Schleifsteinovi rodiče Josefa ukrývali ve sklepě. V lednu 1945, kdy byly tábory Hasak uzavřeny a jejich provoz přesunut do Německa, byli Schleifsteinovi deportováni do koncentračního tábora Buchenwald, kam dorazili 20. ledna 1945. Po příjezdu byli Josefovi rodiče posláni napravo, aby se stali otrockými pracovníky, a Josef byl poslán nalevo do skupiny malých dětí a starých lidí nebo osob považovaných za práce nezpůsobilé z jiného důvodu. Lidé z levé skupiny měli být okamžitě zavražděni. Ve všeobecném zmatku při rozřazování však Josefův otec našel velký pytel, důrazně Josefa upozornil, aby byl naprosto sticha, a strčil ho do něj. Díky pytli, který obsahoval otcovo kožené řemeslnické nářadí a nějaké oblečení, se malého Schleifsteina podařilo propašovat do tábora, aniž by ho stráže odhalili. Schleifsteinova matka byla poslána do koncentračního tábora Bergen-Belsen a ti, kteří stáli v levé řadě, byli všichni zavražděni. Schleifsteina nějakou dobu ukrýval jeho otec s pomocí 2 vězněných německých antifašistů, ale nakonec byl odhalen. Nicméně jeho život byl ušetřen, z části proto, že Němci oceňovali Izraelovu řemeslnou zručnost, a z části proto, že si dítě oblíbili. Dozorci SS začali Josefa považovat za táborového maskota a dokonce ho nechali chodit na ranní nástupy v pruhovaném úboru v dětské velikosti. Při těchto apelech salutoval dozorcům a hlásil: všichni vězni jsou sečteni. Při formálních kontrolách, které prováděli navštěvující nacističtí úředníci, se však Josef musel skrývat. Navzdory tomuto zvláštnímu zacházení byl Josef v jednu chvíli určen k popravě, ale jeho otec na poslední chvíli zasáhl a zachránil ho. Jeho otce si v Buchenwaldu cenili za jeho služby při výrobě sedel a postrojů. Během věznění Josef těžce onemocněl a nějakou dobu žil v táborové nemocnici. Tábor Buchenwald byl osvobozen 11. dubna 1945 americkou 6. obrněnou divizí. Po prohlídce tábora generál Petten nařídil starostovi nedalekého Výmaru, aby do Buchenwaldu dopravil 1000 obyvatel, kterým ukáže krematorium a další důkazy nacistických hrůz. Američané se chtěli ujistit, že Němci přijmou odpovědnost za nacistické zločiny, místo toho, aby je odmítali jako propagandu.
Mnozí z nich plakali a někteří dokonce omdlívali poté, co spatřili mrtvá těla, vyhladovělé přeživší za plotem z ostnatého drátu a také stůl, na kterém byly vystaveny malby na lidských kůžích, různé části lidských těl konzervované v alkoholu a dvě hlavy zmenšené na pětinu normální velikosti. Při návštěvě Buchenwaldu 1000 výmarských občanů tvrdilo: nevěděli jsme, co se děje. Mnozí přeživší jim však nevěřili. Hermann Hackmann, vyučený zedník, důstojník SS a zvrácený mučitel v nacistických koncentračních táborech. Hackmann byl sadista, který svým obětem způsoboval nesnesitelnou bolest a liboval si v jejich utrpení. Používal kreativní metody mučení vězňů, jako například jejich katapultování do kamenolomu. Jeho jednání rozlítilo i jeho nacistické kolegy a ti ho nakonec usvědčili ze zpronevěry a vraždy. Příběh Hermana Hackmana je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Gerd Schramm, který byl v Buchenwaldu vězněn od července 1944 až do osvobození, ještě léta po válce vzpomínal, jak mu hlavou běželo. Jen se teď podívejte, co se tady s vaším souhlasem dělo. Od července 1937 do dubna 1945 věznila SS v Buchenwaldu přibližně 250 tisíc osob ze všech zemí Evropy. Údaje o úmrtnosti v Buchenwaldu lze pouze odhadovat, protože vedení tábora značný počet vězňů nikdy nezaevidovalo. SS v buchenwaldském táborovém systému zavraždili nejméně 56 tisíc mužských vězňů, přibližně 11 tisíc z nich byli Židé. Josef Schleifstein byl při osvobození tábora mnohokrát vyfotografován. Na mnoha snímcích mají chlapci oblečení vyrobené z uniforem německých vojáků, protože kvůli nedostatku oblečení neměl on ani ostatní malé děti co na sebe. Čtyřletý Josef na osvobození vzpomínal s radostí hned z několika důvodů. Za prvé proto, že se od toho dne už nemusel skrývat. Za druhé proto, že začal dostávat mnohem více jídla a pití. A za třetí, a na to Josef vzpomíná s největší radostí, protože ho Američané hodně a hodně vozili na svých tancích a džípech. Stovky chlapců osvobozených v Buchenwaldu však dopadly mnohem hůře. Nejenže zažili brutalitu holokaustu, ale také přišli o své rodiče. Jeden z nich později řekl: zrovna jsem přišel o otce a byl jsem svědkem vraždy svého bratra přímo vedle mě. Kvůli nelidskému zacházení se chlapci museli znovu naučit žít ve společnosti. Chlapci z Buchenwaldu strávili dětství obklopeni terorem a smrtí a proto byli vzpůrní vůči autoritám, plní zloby a málo vzdělaní. Společnost se na děti, které přežily, dívala jako na poškozené zboží, z něhož se stanou psychopati. Chlapci se museli všemu učit znovu, dokonce i jídlo bylo výzvou. Jejich extrémní hlad a neskušenost s běžným chováním je připravili o slušné způsoby stolování. Házeli do sebe jídlo, strkali si ho do kapes, aby si ho schovali na později, a cpali se, takže talíře vyprázdnili během několika minut. S pomocí vlídných opatrovníků, kteří je důsledně vychovávali, se chlapci pomalu znovu naučili slušnému chování. Když nastal čas opustit sirotčinec a začít žít na vlastní pěst, mnozí z nich se přestěhovali do Austrálie nebo Kanady, aby se distancovali od své hrozné minulosti. Josefův otec nestrácel čas a zoufale se snažil najít Ester, ale nedařilo se mu to. Židovský společný distribuční výbor jim pak pomohl odjet na zotavenou do Švýcarska a po několika měsících se vrátili do Německa, aby znovu pátrali po Josefově matce. I ona jako zázrakem přežila holokaust a našli ji v Dachau v jižním Německu, kde se rodina usadila. Josef se také zúčastnil buchenwaldského procesu, který se konal v německém Dachau před americkým vojenským tribunálem od 11. dubna do 14. srpna 1947. Svědčil ve prospěch obžaloby proti obžalovaným 31 bývalým dozorcům a táborovým úředníkům.
Z 31 obžalovaných, mezi nimiž byli i 4 vězni, obvinění ze zločinů spáchaných na jiných vězních, bylo 22 odsouzeno k trestu smrti, ostatní k trestu odnětí svobody. V roce 1948 rodina Schleifsteinových emigrovala do Spojených států. Během svého pobytu tam Josef poskytl rozhovor novinářům a byl vyfotografován v buchenwaldském oděvu. Nakonec se rodina usadila v Brooklynu, kde se v roce 1950 narodil Josefův bratr Benjamin. Israel Schleifstein zemřel v roce 1956 a jeho žena Esther v roce 1997. Později však Schleifstein o svých zážitcích několik desítek let nemluvil, a to ani s vlastními dětmi. Schleifsteinovy vzpomínky na ukrývání se ve sklepeních a temných místech ho pronásledovaly dlouhá léta, způsobovaly mu strašné noční můry a vyvolaly v něm strach ze smrti a celoživotní odpor k pobytu ve tmě. Dnes je Josef Schleifstein otcem dvou dětí. V roce 1997 odešel do důchodu po 25 letech práce v americké telekomunikační společnosti. Příběh Josefa Schleifsteina se stal inspirací pro film Život je krásný z roku 1997, který získal 3 Oscary. I když se nacisté snažili všechny Židy vyhladit, nepodařilo se jim to. Josefova odplata spočívá nejen v tom, že přežil a zúčastnil se buchenwaldského procesu, který skončil popravou 11 nacistických zločinců, ale také v tom, že jeho odkaz a statečnost budou pokračovat prostřednictvím jeho dvou dětí. Po 8 desetiletích, která uplynula od doby, kdy nacisté během holokaustu vyvraždili 6 milionů Židů, žije už jen několik málo těch, kteří přežili, aby podali svědectví. Dnes tváří v tvář popírání holokaustu a rostoucím nacionalistickým náladám v celé Evropě je důležitější než kdy jindy sdílet a uchovávat poučení z této temné kapitoly dějin, protože ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni jí opakovat. Jefrosinia Zenkova, běloruská dívka, která v pouhých 18 letech založila a vedla sovětskou odbojovou organizaci Mladí mstitelé. Členové organizace, někteří teprve 15-letí, vyhledávali a předávali partizánům zbraně, léky a potraviny. Zenkova se také podílela na sabotážních akcích, při nich zahynulo až 100 německých vojáků a později se připojila i k partizánskému oddílu. Příběh Jefrosinii Zenkové je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.